Moc kouzelníků je většinou spojována s jejich hůlkou, ale často se přehlíží například lektvary. Právě na ty se dneska zaměříme a vybereme si těch 7 nejmocnějších z nich, které můžou přinést kouzelníkovi nesmrtelnost, štěstí nebo dokáží způsobit, aby se do vás někdo zamiloval. 7. místo, vlkodlačí lektvar. Začneme s lektvarem, díky kterému se řada kouzelníků mohla vrátit alespoň do trochu normálního života. Řeč je samozřejmě o lektvaru, který vynalezl strýc bradavického studenta Markuse Belbyho. Jak všichni víme, tak vlkodlačí lektvar neléčí likantropy, ale potlačuje její příznaky, když přijde úplněk. Lektvar ale není vlkodlakům tak dostupný, protože je složitý na přípravu a potřebné ingredience jsou drahé. Většina vlkodlaků žije kvůli pohledu společnosti na jejím okraji a tak se většinou k tomuto elixíru ani nedostanou. To byl případ i Remuse Lupina, který si mohl tohoto luxusu užívat jen během doby, kdy učil v Bradavicích, protože dostával už hotový lektvar od Severuse Snape na pokyn Albuse Brumbála. Zítra touhle dobou začnou přilétat sovy, rodiče nebudou chtít, aby někdo jako já učil jejich děti. 6. místo, nápoj zoufalství. Pokračujeme s lektvarem, který dokáže pořádně zavařit i opravdu mocnému kouzelníkovi. Své si o tom zjistil i Albus Brumbál, když se vydal s Harrym hledat medailon Salazara z Miozela. Ten byl v jeskyni v kamenné míse, ale dostat se k němu kouzelník nemohl jen tak. Byl na něm totiž nápoj zoufalství, který nejde nabrat, rozdělit, odsát, přeměnit, začarovat nebo ho jakkoliv jinak přesunout. Jedinou možnou cestou, jak se zbavit lektvaru, je vypít ho, což působí oběti extrémní strach, žízeň a delirium. Zabij mě! Lektvar byl vytvořen, aby chránil něco velmi cenného. Nezabíjel svou oběť, ale dělal ji velmi slabou a bezbranou. K zabezpečení tak bylo potřeba i dalších prvků a tak to udělal i Lord Voldemort. Ten tímto lektvarem zabezpečil svůj vitál a jedna osoba sama nedokázala celý lektvar vypít. Dalším pojištěním i bylo, že voda byla plná nemrtvých, kteří se vrhli na kohokoliv, kdo se pokusil napít. Je pravděpodobné, že autorem tohoto lektvaru byl sám Lord Voldemort a vytvořil ho, aby pojistil svou nesmrtelnost. 5. místo, mnoholičný lektvar. Hermiona zvládla už ve svém druhém ročníku v Bradavicích uvařit tento lektvar, který nezvládne správně udělat i řada dospělých kouzelníků. Postup je totiž složitý, ale také časově náročný, protože kromě dvou částí při jeho vaření je potřeba čekat měsíc předtím, než si kouzelník může lektvar dát. Mnoholičný lektvar neslouží na přeměnu na zvířata nebo poloviční lidi, protože proměnit může jen na jinou osobu. Zde je potřeba získat například vlas a lektvar pak začne připomínat povahu dané osoby. Přeměna trvá mezi 10 minutami a 12 hodinami v závislosti na tom, jak byl lektvar uvařen. Na zdraví. Mnoholičný lektvar využilo trio, aby zjistilo od Malfoje, jestli je z Miozelův dědic. Nejdůležitějším pro nás ale byl Barty Skrk mladší, který zvládl za pomoci mnoholičného lektvaru žít celý rok v Bradavicích pod nosem Albuse Brumbála a plnit plán pro návrat pána zla. Lektvar pak i využili kouzelníci při bitvě 7 potrů nebo trio při své návštěvě ministerstva nebo v loupání ke Gringotovým. Nejen populárnost, ale i účinnost mnoholičného lektvaru ho tak dostali na tento seznam. 4. místo, Veritaserum. Dostali jsme se k lektvaru, jehož použití bylo striktně regulováno ministerstvem kouzel. Veritaserum je lektvar, který donutí toho, kdo se napije, odpovídat jen pravdivě. To udělal Brumbál Bartymu Skrkovi mladšímu, když odhalil, že tento pošuk doopravdy není učitelem obrany proti černé magii. Rok později se pokusila použít Veritaserum na Harryho Dolores Umbridgeová, ale Severus Snape dal falešnou lahvičku. Harry o tom nevěděl a sám tušil, co se může v čaji skrývat, a tak ho radši nepozorovaně vylil do květináče. Lektvar pravdomluvnosti se ale nedostal na medailové pozice, protože se dá jeho účinkům bránit buď protijedem nebo nitrobranou. V každém případě ale účinek v poměrně krátkém čase vyprchá. 3. místo, lektvar lásky. Tyto nápoje patří k nejmocnějším lektvarům, které existují. Amorův šíp je nejsilnějším lektvarem lásky a stejně jako všechny ostatní způsobí, že se nejen kouzelník zamiluje do té osoby, která mu lektvar podá. To si vyzkoušel i Ron, který snědl bomboniéru určenou pro Harryho. Ta byla také starší a tak se efekt lektvaru v ní znásobil. Po podání se tak Ron začal chovat jako smyslů zbavený. Jak ale všichni víme, tak láska nejde vytvořit uměle a tak tyto lektvary navozovaly spíš jen stav posedlosti než náklonnosti. A já měl dojem, že už ti trochu leze na nervy. Jak by mi mohla líst na nervy? Asi ji miluju. Jeden z hlavních důvodů, proč se lektvary lásky dostaly na tento seznam, je sám Lord Voldemort. Ten byl počat pod vlivem lektvaru lásky, který dávala Meropa Gontová tomu Redlovi staršímu alespoň každý den a starala se, aby jeho vliv nepřestal působit. Po době ale už pravděpodobně nechtěla žít s tím, že právě lektvar lásky je důvodem, proč jsou spolu, a tak mu ho přestala dávat a doufala, že u ní zůstane alespoň kvůli dítěti. To se ale nestalo a 31. prosince tohoto roku se tak narodil Lord Voldemort. Pravděpodobně by se jednalo o zlého černokněžníka i bez lektvaru lásky, ale nemožnost milovat ho dělala ještě mnohem nebezpečnější. 2. místo, Felix Felicis. Stříbrné místo obsadil lektvar, jehož účinky nám spíš vysvětluje jméno tekuté štěstí.
Pokud se ho někdo napije, tak se mu bude všechno po dalších pár hodin dařit. To si okusil i Harry, kterému se díky Felix Felicis podařilo získat vzpomínku od Horácia Křiklana. Zbytek lahvičky, kterou vyhrál, pak dal Ronovi, Hermioně a Ginny, kteří bojovali se smrti jedy v Bradavicích. Duch Hagridovi! Ne, musíš si jít promluvit s Křiklanem. Řekl bych, že je to ideální místo pro dnešní večer. Ten, kdo se lektvaru napije, má pocit, že je všechno možné a jeho sebevědomí je opravdu vysoké. Dneska se ale může poštěstit i vám, a to pokud napíšete po dokoukání videa do komentáře, jak by vypadala vaše verze tohoto seznamu. Jeden z vás pak vyhraje přívěšek s relikviemi smrti, tak nezapomeňte i na odběr, aby vám vyhlášení a žádné další video neuniklo. Konzumace lektvaru ve větší míře může vést až k přemíře sebevědomí a lehkomyslnosti, které by se kouzelníkovi mohly stát osudnými. Felix Felicis se také nedá pít ve větší množství, protože je jedovatý. Většina kouzelníků se k němu ale sama ani nedostane, protože tvorba je extrémně náročná a jakákoliv chyba může vést ke katastrofě. Před používáním je také potřeba lektvar ještě 6 měsíců dusit. Felix Felicis je samozřejmě zakázaný ve většině soutěží a sportů, jako je například fanfrpál. První místo – elixír života. Pokud jsem říkal, že připravit tekuté štěstí je obtížné, tak uvařit elixír života je téměř nemožné. Povedlo se to totiž jen jednomu kouzelníkovi, kterým byl samozřejmě Nicolas Flamel. Ten byl jediným, kdo vytvořil kámen mudrců, který je k tvorbě tohoto lektvaru potřeba. Kouzelník, který pil pravidelně elixír života, se stal nesmrtelným a tento lektvar je tak jednou z mála věcí, která dokáže dát svému uživateli nesmrtelnost. Voldemort ho ale chtěl, protože mimo jiné také dokázal dát tělo pouhé duši. I když kouzelník pořád stárne, tak mu dává elixír života nesmrtelnost a Nicolas Flamel se díky němu dožil více než 660 let. Nakonec se ale rozhodl, že bude lepší nechat kámen zničit a po dopití zásob lektvaru se svou ženou zemřel. Když jsme si prošli lektvary, tak by vás mohl zajímat i seznam těch nejmocnějších hůlek. Pokud se o nich chcete dozvědět víc, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.